Zdravím, tady je Honza. Dneska je 1. listopadu 2023 a dneska bylo 17 stupňů tady na Jižní Moravě. 17 stupňů 1. listopadu, nevím, myslím si, že letos se opět Martina na bílém koni nedočkáme, ale co se dá dělat. A jelikož je stále takové teplo, tak to možná může trošku svádět k tomu, že vlastně podzim se zatím nekoná. Ale pozor na to, podzim už probíhá, stromky na to reagují, jak můžete vidět třeba tady na Ginku, tak už krásně opadává, už je v podstatě celé opadané, další stromky taky. A já jsem si říkal, že pro vás natočím video o tom, co vlastně dělat a nebo nedělat, na co si dát pozor takhle při podzimu, aby jsme stromky dobře připravili na zimu, aby se jim dobře dařilo a aby nás na jaře odměnili krásnými obrosty. A možná ještě trošku na vysvětlenou, já teďka nevládnu úplně moc časem, jsem poslední týdny hodně zaneprázdněný, a z toho důvodu nemám čas připravovat komplexně nějaká velká témata, u kterých je spousty hodin přípravy a taky nějakého ještě dovzdělávání v určitých věcech. No a proto teďka tyto témata jsou trošku u ledu a snažím se točit trošku rychlejší, lehčí témata, které nepotřebují za tolik času. A taky na rovinu, teďka ta práce na podzim se stává z dost rutinních operací, kdy člověk prostě zastřihuje stromky, drátuje stromky, furt ty stejný dokola, mám tady asi 100 smrčků, kterýma se postupně probírám, mám tady spoustu jalovců a vím, že v těch videích často používám smrky a jalovce a úplně vás tím nechci zahlcovat. Ale kdyby přece jenom vás tohle zajímalo dál, tak klidně určitě můžu udělat další video o tom, jak třeba vezmu tady 20 smrčků a prostě snažím se jim zase trošku nějakým způsobem pomoct, aby byly hezčí a aby příští sezóny byly zase a zase zdravější a hezčí. Takže podzim. Normálně už by teďka bylo kolem nuly, ráno by byly určitě mrazíky, ale letos to počasí mi přijde, že je hodně posunutý. Přišlo mě už jaro, že začalo o dost později, než mělo, nebo než normálně začíná poslední roky a celý se to posouvá, léto bylo hrozně dlouhý, léto bylo určitě až do konce září skoro, kdy my jsme ještě tady, myslím v druhé půlce září, tady ještě byly třicítky. Teďka říjen, málo deště, málo vláhy, hodně slunce, což samozřejmě je krásně a vybízí to ke spoustě aktivitám, ale pro tu přírodu to možná až tak dobře není, protože ta příroda přece potřebuje, aby se vláha vrátila do půdy. A to je možná moje první rada. Možná byste mohli mít pocit, že už přece jenom začal podzim, že klesají teploty a že už není potřeba se moc jako starat o zalívání stromků. Bacha na to. Bacha na to, protože tento podzim je opravdu náročný. Já jsem ještě minulý týden jsem každý druhý den zalíval, některý dny i každý den večer nebo ráno jsem zalíval. To znamená pozor, aby vám nevyschly stromky. Už je podzim, už se do toho přidává často i vítr. Někdy i docela dost silný, to znamená, i ten vítr vysušuje půdu a substrát mnohem rychleji, než by to bylo za bezvětrných podmínek a stále dost svítí slunce. Ono už nemá takovou intenzitu, ale třeba dneska kolem 12. když se mi opíralo sluníčko do obličeje, tak to pálilo. Takže pozor na to, hlídejte si stromky, aby byly dobře zalitý. Druhá rada, ač to nevypadá, určitě už bych přestal hnojit venkovní stromky samozřejmě. Vnitřní můžeme hnojit celoročně, i když na zimu určitě snížíme trošku ten objem hnojiva. Venkovní stromky už bych přestal hnojit maximálně, jelikož ještě je docela teplo a vypadá to, že ten podzim ještě úplně nezačíná a že zima tady ještě není, tak bych možná trošku přihnojil hořkou solí, která pomáhá stromkům lépe přečkat zimu. Ale určitě bych takhle přihnojil zaprvé jenom trošku a určitě bych se vyhnul všem ostatním hnojivům, protože mohlo by to ten stromek trošku nabádat k tomu, aby v těchto teplých dnech ještě podzimních začal rašit. Což mě přivádí k další myšlence. Já osobně nemám rád nějaké velké stříhání na podzim. Já samozřejmě zastřihuji jehličnaté stromky, zastřihuji podzim, v podstatě zastřihuji i během zimy, protože je tvaruji, tak jsem tam je potřeba něco malého odstranit, ale určitě bych nějaký strukturální stříhání teďka na podzim nedělal. Je to z toho důvodu, že ten stromek si, ať už jehličnan, nebo hlavně možná opadavé stromky, se snaží akumulovat tu energii teďka, akumulovat cukry a škrob prostě v sobě a tím, že budeme stříhat, tak otvíráme rány, který aktuálně nemá úplně sílu zacelovat kvalitně a můžou se do těch stromků dostat nějaký nemoci. Určitě to není dobře.
Navíc pokud je teplý podzim, jako je teďka, kdy už vlastně začal listopad, může to nabádat ten stromek, pokud ho budete stříhat, tak ho to může nabádat k tomu, aby obrašil, což samozřejmě by bylo špatně, protože v zimě by to všechno zmrzlo, stromek může odejít. Co je ale určitě velice důležitá činnost, kterou bychom měli všichni dělat teďka na podzim, tak je v podstatě uklízet listí. Nenechávat listí spadené v miskách a na stromcích jako takových, protože to listí může obsahovat různé zárodky hub, plísní, dalších chorob a určitě nechceme, aby naše stromky přes zimu něco chytily, s čím by se museli paslat potom od jara a určitě by jim to nedělalo dobře. To znamená listí určitě odstraňovat, možná průběžně. Pokud nemáte tolik času nebo máte hodně stromků, tak můžete počkat samozřejmě, až všechno listí opadá a pak to na jeden zátah všechno stáhnout v úvozovkách. Ale jak říkám, rozhodně bych to listí přes zimu v miskách a na stromkách nenechával ani náhodou. Podzim je také dobrá příležitost, aby jsme v úvozovkách naposledy vypleli veškerý plevel, který se ještě mohl teďka v pozdním létě nebo v brzkém podzimu objevit. A který vysává živiny v podstatě z našich misek a nepůsobí to vůbec hezky, takže můžeme i vyplet, můžeme si v podstatě udělat takový podzimní úklid stromků, kdy to necháme pěkně v čistém a krásném prostředí. Často se vám stane, že pokud budete uklízet listí, tak na stromech ještě nějaké listí zůstává. Není problém jej odstranit. Například u dubu poznáte tu chvíli, kdy v podstatě můžete odstranit listy poměrně velice snadně. Stačí ten list u řapíku v podstatě ohnout a on buď to odpadne nebo neodpadne. Asi bych to nedělal úplně na sílu, že bych vyloženě stříhal listí ze stromku, protože jak říkám zase, ten stromek ještě třeba není připraven úplně kompletně, aby to listí opadalo a mohlo by ho to vybudit k tomu, aby začal obrážet. Některé druhy listnatých stromů, jako je třeba buk nebo habr, si své listí, ač už suché, nechávají přes celou zimu, takže tam z toho nemusíte bát. Můžete to v klidu nechat. Odstraňujeme také staré jehličí z jehličnanů. Nejvíc třeba u smrku sivých to není až tak problém, protože to si v podstatě jako opadá samo, ale často je potřeba ty jehlice stáhnout třeba z borovic. Tam zůstávají v podstatě zaklesnutý ve větvičkách a v té zelení a je potřeba určitě to jehličí od tam dostat. To stejné může platit pro jalovce a další konifery nebo pro další jehličnany, kdy prostě suché jehličí raději odstraňujeme. Podzim je taky perfektní příležitost, kdy tvarovat drátem, ne stříhem, ale drátem, určitě jehličnany. Jehličnany jde tvarovat v podstatě přes celou zimu, pokud neděláme až nějaké úplně šílené ohnutí, které by mohlo ohrozit ten jehličnan. U opadavých stromků bych na toto byl opatrnější. Určitě můžeme přes zimu tvarovat, je to i vhodná doba, kdy tvarovat drátem, protože v podstatě, když nemáme listí, tak perfektně vidíme do té struktury, ale určitě bych neohýbal nijak zásadně, maximálně nějaké malé ohyby jemných větviček třeba, samozřejmě, že i tlustších. Čím jemnější větvička, tím víc samozřejmě můžeme ohýbat. Ale určitě bych to nepřeháněl, protože opadavé stromky jsou přes zimu křehčí, už teďka na podzim začínají být křehčí a mohli byste snadno zlomit nějakou větvičku. Je to ale perfektní příležitost pro opadavé stromky, aby jsme se konečně podívali po celém roce na tu strukturu, co nám vyrostlo, co nám třeba uschlo v tom stromku, protože ve vegetační sezóně, když je stromek plný listí, tak v podstatě my nevidíme tu strukturu těch větví. Teď je ta pravá příležitost se na to podívat a v podstatě máte celou zimu na to, abyste se rozhodli, jakým způsobem ten stromek půjde dál a jak ho budete případně stříhat nebo jinak tvarovat na jaře, až se začne probouzet. Jak můžete vidět, mě během natáčení sepla závlaha za mnou. Tak nám do toho bude kapat voda. Podzim je také perfektní příležitostí pro to, abychom v podstatě udělali plán na příští rok. Pokud máme nějaké stromky, které třeba už by měly být přesazeny, tak v podstatě už teďka můžete začít přemýšlet a začít třeba si zhánět tu správnou misku na přesazení takového stromku. Jestli ten stromek má jít do větší misky, do jiného tvaru, jiné barvy, do čehokoliv, tak v podstatě teďka to můžete vymyslet a máte na to v podstatě celou zimu, abyste se na to připravili, nakoupili, protože to okno přesazení potom v brzkém jaře může být poměrně krátké a řešit tady tyhle věci až na jaře může být někdy poměrně stresující. No a samozřejmě podzim je příprava na zimu,
To znamená, určitě připravím stromky na zazimování. Myslím si, že vnitřní bonsaje už byste asi neměli letnit, i když, co já vím, no, je 1. listopadu a venku je skoro 20 stupňů, takže já tomu asi vůbec nerozumím. Ale každopádně já už mám vnitřní bonsaj, tak to už mám doma, fikus. Zelku letos nechám venku, uvidím, jak to dopadne, protože zelková je v podstatě obojetná. Pokud by ale měly být nějaký opravdu tuhé mrazy, tak tu zelkovou schovám někde, to určitě. Ale jinak ji nechám venku, budu testovat spoustu stromků v zimních podmínkách, pokusím se dostat na nějaký až jako možná limit. Uvidíme, jaká bude zima samozřejmě, to všechno bude rozhodovat. Ale už teďka můžeme právě vytvořit plán, jak zazimujeme které stromky, pěkně si to rozstřídit, začít je zhlukovat, třeba jak je právě očistíte, vyplejete, zbavíte všeho listí, tak už si je můžete někde pěkně nazhlukovat, dát si je dokupy, sundat je třeba dolů z podstavců a tak dále, i když to samozřejmě zatím nemusíte, protože zatím je fakt jakoby pěkně, ale jak říkám, už si můžete vytvořit ten zimní plán v uvozovkách a hlavně, co je nejdůležitější, vytvořit si krizové scénáře. Jo? S tím, jak podnebí nebo počasí vypadá poslední roky, tak si myslím, že nejdůležitější je mít prostě krizový scénář, který spustíte ve chvíli, kdy prostě přijde nějaké opravdu extrémní počasí a nebudete překvapení a zareagujete na to dostatečně rychle a dostatečně razantně tak, aby vaše stromky netrpěly. Pokud nevíte, jak zazimovat, tak tady vám dám odkaz na video o zazimování, které jsem natáčel před několika týdny a věřím, že z jeho pomocí všechno zvládnete naprosto perfektně. Ale ještě k těm extrémům. Je potřeba se připravit na situaci, kdy může vzniknout teplá fronta, kvůli které se v podstatě vyšplhají teploty klidně na 15 stupňů v zimě a za další 2 dny přijde studená fronta a teploty třeba v noci budou klesat k minus 20 stupňů. Jsou to obrovské rozdíly v teplotách a v podstatě pokud my zazimování v podstatě nebudeme řešit až tak extrémně, tak by stromky mohly zmrznout při té studené frontě. A pokud to zazimování přeženeme, tak naopak při té teplé frontě ty stromky se můžou probudit a můžou si myslet, že už je jaro. To znamená, připravme si variantu na teplou frontu a variantu na chladnou frontu, studenou frontu, extrémní frontu. A buďme připraveni tady tohle v zimě měnit. Rozhodně si nemyslete, že zima znamená odpočinek pro nás. Rozhodně ne. To znamená, určitě se na to připravte, určitě přes zimu kontrolujte stromky, případně to změňte. Není to zase taková starost, můžete mít připravené 2 scénáře, které třeba budete střídat podle toho, jaké budou obrovské výkyvy teplot. A hlavně se připravte na to, že bude potřeba zalévat stromky přes zimu. Pokud bude sucho, je potřeba zalévat stromky i přes zimu, aby nevyschly a aby nevymrzly. To je za mě všechno. Moc krát děkuji, že jste se dívali na tohle video. Pokud byste měli nápad na nějaké téma, nebo pokud by jsem se mýlil a opravdu byste chtěli vidět, jak prostě stříhám a drátu jeden stromek za druhým, tak jak to teďka dělám, tak mě určitě dejte vidět a já to pro vás milé rád natočím, protože když už to dělám, tak to můžu aj natáčet a sestříhat to potom můžu po večerech, to není problém. Já mám teďka pro vás připravené ještě jedno zajímavé téma ohledně misek. Respektive budou to takové 2 témata v jednom. Jak jsem říkal, můžete klidně už začít přemýšlet nad tím, do čeho a jak přesadíte na jaře vaše stromky. Ale k tomu by bylo dobré vědět, v podstatě, pokud si nevíte rady, tak jakou vlastně tu misku vybrat. Takže určitě se pobavíme o tom, jak vybrat správnou misku pro bonsai na jaro a zároveň budeme testovat. Budeme testovat, protože mně přišly nové misky, velice kvalitní Yixing keramika z Číny, jsou to opravdu nádherné misky, ale já jsem se bavil s výrobcem a výrobce mě garantuje mrazivzdornost do minus 10 stupňů. Ale samozřejmě tady třeba na Šumavě nebo v horských oblastech ty teploty mohou klesat mnohem níž. A výrobce tady s tímto nemá zkušenosti, protože u nich takhle moc teploty neklesají, ale to nevadí. Já to testuju sám a budem mrazit misky. A uvidíme, jestli to přežijí. Já mám vymyšlených několik testů, myslím 2 nebo 3 testy, které určitě chci zkusit a uvidíme, jak to ty misky zvládnou a určitě vám ukážu výsledky. Takže se mějte krásně, užijte si víkend, ať se vám daří a stromečkujte.